Борот, ворогу, мудрем. На кейкбоксинг, люблю Конор. Борці, původem z Maroka, žijícího v Amsterdamu, je 24 let. Měří 193 cm. Zápasí za holandský tým Jim Harlem. Zápasil v profisériích Infusion, Line FC a Glory. Je to profesionální šampion Maroka. V profesionálním ringu stojí po 28. přestozích 27 zápasech, 26 vítězství a 3 prohry. Celkem jich má teda 29. Mohamed Amin! No, slyšeli jsme, 24 let. Tomáš nejstarší z pyramidy, ale... Jo, soupeřem, vrou červeném. His opponent, Red Corner. Evroci Sajacil z Francie, 32 let. Jo, trenér je Pascal. Měří 190 cm zástupce Pitbull Jimu. Je to čtyřnásobný, profesionální mistr Francie. No na tu výšku, profesionálně debitoval v roce 2016. Velký, no. Na svém kontě má 27 zápasů. 20 ale nikdy to o té postavě není. 6 Cyril Cyrion! Jsem strašně zvědavý na oba dva borce. Teda, myslím, mě spíš zaujalo u Marokánce, že má starty v Glory. Petr Balej! Ten bude taky ostřílený. No, Cyril má idola Lebanera, takže Jérôme Lebaner, tak je to jasný Francouz. No. O, krásný vnitřní low kick. Francouz jako pokývl, že o něm ví a... Úplně zase inačí z toho zápasu. Tak borec z Maroka lehčí pohyb. Oh, tak krásně trefený. Teď trefil, ale teďka inkasoval zadní hák. Krásná kombinace, ale hned kontr. Dobrý, že na toho blízko, že to nesvazou, že chcou fajtovat a vlastně na tu krátkou vzdálenost tam štipou kombinace a přebírají to. To je hodné u obou. O, na tu váhu tempo velmi slušný. Jak to mají kluci teď v hlavě, jak máš tu pyramidu a máš tam prostě vidinu toho dalšího zápasu, tak ono se tam... Může to určitě svázat. Je to. Dlouhý direkt. Přední, zadní a... Marokánec dobrý v pohybu zatím. A... O, teď trefil, lehký háček, ale Cyril drží. Teď teda inkasoval znovu. No, tak tvrdý spotky. Ale byli rychlí, dva hnedka za sebou. Dobrá rychlost. A teď, ale to bylo trefený, tomu uletěla nožička, tomu zabrnkalo. Jestli se čemu ta zadní noha, jak ti vylít. Jo. Teď další, ta ušák. O, tak zvedák, ale zároveň Marokánec se vrátil tomu soupeři. Vteřin do konce prvního kola. Pomalejší tempo, než jsme viděli první zápas, ale určitě sledovali Tomáše výkon, takže... Francouz, určitě, že těží, jako chce těžit celo, že je silnější, zůstává tam víc stabilnější, víc tlačí. Má nakonec na nohách a... Pro Tomáše by bylo určitě dobrý, kdyby se pobyly všechny tři kola, aby byly... Ideálně oba do počítání. Ideálně. A nějaký kalt. 10. Tak uvidíme, jestli udělají záběry oba, dobrá, ještě. A pozor, ale ten chytil to koleno. A znovu teď koninka se omarkáne. Tak jo, záběr kola. Dívám, to koleno bylo fakt čistý a neotevřelo nic, dobrý. Uvidíme, co nám předvedou ve druhém kole. Round number two. Marokánec začal zase přední zadní. U toho úhybu mu tam hnedka poslal Francouz kontra low kicks. Pokus o high kick, ale krátkej, vyšlo. Krátkej, jo.
Oh, teď no, oba dva. Přední háky oba jsou běžně. Tvrdě, tvrdé dva háčky. Marokánec dynamicky z těch noh tam vyskočí a to koleno. Rychle. Hodně nepřijím ten kop na to koleno. To je... No ale to je nepříjemný pro oba, když ty to kopeš a trefíš to koleno, tak jako ono záleží a ono to může být blbý pro tebe, když ty kopeš. Ale to je dobře, my chceme, aby, my chceme, aby se oba dva hodně okoupali. No, tady stíní rozhodčí. Krásná tykon. Teďka francouzinka se přišla. Tady se moc nekope. No, tak že kluci chtějí rozdat. Tak. To bylo hodně nízko. A čistý koleno. Jakože, že netrefil, ale... Ono to je těžký, to fakt jako není žádný úmysl. Dívej se, on si tam našlopuje, zvedá to nahoru, ale... Když teď z tohle záběru si nemyslím, že by to trefil. Ale je to strašně nepříjemný samozřejmě. Ono to není nepříjemný, že to bolí, ale ty se svíš v kři, já jsem to zažil několikrát, ale ty se svíš v křeči, tebe to bolí a druhý odpočívá. Takže ono to nejenom, že ti to jako bolí, ale ono ti to veme jako i šťávu a seš i v nevýhodě proti tomu soupeři, že jo. Ten se jako odfrkne, poslechne si, co mu radí trenér a zatímco ten druhý se sví v křečích. Tak věříme, že bude pohodně Marokánec a že zápas bude pokračovat dál. Že Mohamed těžko se mu dýchá. Jaká by mě zajímalo, co mu tam ukazoval, protože trenér mu tam, jak byl v rohu, tak mu trenér něco ukazoval na mobilu. A zajímá mě, co by mu ukazoval, jestli kolik... Že má pět minut? To já nevím, ale mě zajímá, tak to můžeš říct, ne? Třeba něco jim ukázat. Tam asi došlo ještě k posunutí toho suspenzoru, takže to jdou teďka vrátit tam, kam to patří. Tam, kam to patří. Všechny komponenty, co do toho suspenzoru patří. A ještě mu vypadly chrániče, takže chrániče na zuby, tak očistíme chrániče a pojedeme dál. Mě trošku Francouz připomíná zápasníka... Mi vypadlo teda jméno Bombardiáka, kterého jsme viděli v K1. Tak pozor, teďko. Teďka se tam do toho pustili, protože má Marokánec trošku, se ho to spíš nažavilo. A je to dobře. Tvrdý spodek, ale zároveň háky tvrdý, hodně silové. A tvrdý kick. Teďka dobrá přestřelka. Tak. Otočka nevyšla. Na blízko moc. Koleno, nevím, jestli bylo trefený. Já myslím, že jo. Tak pokyny byly jasný. Pokus bo high kick, ale Cus má pevný dvoják. Ještě by to neudržel těma rukama. Protažená zadní a teď zvedá. Dobré, tam, ale hned inkasoval hák, takže... Přijel, že oba mají ty gardy tak naširoko, že ty zvedáky by tam... Procházejí. ...by tam měli chodit víc. Krásný spotky. Ale zase rychlý, dynamický. Teď dobré. Krásně, oba dva. Ale vrací, Marokánec furt vrací. Zase. A teď se přetlačují, teď je to hezký, jak se přetlačují o ten střed ringu. Hezký whip a znovu spotky. Když oba dva drží. Ono, to je ta bitka, co mě baví vždycky mě taky, tady. Mě taky. To je jenom o tom, kdo prostě chce víc a je tvrdší a nazdará. Tak teď bude závěr kola, 15 vteřin do konce. A koleno. Teď jsem se trošku bál, aby to pošlo dva. Já taky, jo. Závěr 10. 30 vteřin bez kopu, jenom kolena. To už je známka toho. No, krásné druhé kolo. No jo, ale... Borci jako minimálně se tavej, protože už jim ani nelítají ty nohy. Tak pojďme do třetího kola, k
které může rozhodnout, kdo postoupí do finále. Baví mě ten Francouz, ten je pak jako zlej. Jo, vypadá strašně. Pak kouká jako podobně zle. Nízký kopy vyměňujou. Borci odpočli a začátek kola začali z ostra. Oh, teď prošel ten zvedák. Dá po druhý až. Dával po první, neprošel, dál na po druhý, vyšel. No, teď se to kluci dobře rozdávají. Krásně, stále dynamický hodně ve třetím kole. No, ale oba už jsou taky rozevlánti, už tady vidět, že fakt to je zápas tempu a tím, jak jdou silově a to přetlačování, tak silově si vyštěvili. Mě tam se s ním rozhodčí a přišlo mi, že tam byl dobrý přední hák od Maroka. Krásně trefený. A zadní sporek. Tohle musí bavit, tohle je právě to, co mě baví, že prostě dva se borci stoupnou a štípají se, jo. To je právě super, to je... Furt se něco děje, na to, že to je 9-5, jo, tak si vem, že tady prostě fakt jedou v tempu strašným. Je to strašný tempo. Jako hodně úderů, na tuhle váhu hodně úderů. Ani jeden nečeká vlastně na to, než začne a oba se to pouštějí opravdu, jo. Úplně naplno připadávají. Poslední minutka. Chtěl asi backfist zkoušet, tak nevyšlo. A teď mu to zvedlo, ale je vtržený, Frantík je vtržený. Tak máme tady to přední koleno, já nevím, jestli to přední, ale myslím, že přední koleno tam nazvedlo tu nohu. Okamžitě. A je to tržený tam u oka. A to minimálně tady do tohohle, je to u oka hodně. A je to dost. Rána, tak, a hlavně si... do systému tohohle turnaje si myslím, že tady s tímhle jako nenastoupíš do dalšího zápasu. Už vidím doktora, vy vidíte zpomalený záběr, ale doktor ukazuje... Hodně to i teče. Samozřejmě se by pokračovat a ukazuje, že by chtěl, ale... Vypadá, že, ne, to doktor nepustí. Tam nejde vidět, totiž až jestli to nesáhá až k voku. Zastav mi to, ale... Ne, já chci bojovat dál. Jo, sympatický, že chce. To já jsem se bavil, ten žádný dopočítávání bodů není, prostě je to a je stop. Konec. A Marokánec vítězí. Referee stop count. Pak Francouz hodně naštvaný, ale tohle nejde zastavit. A já upřímně musím říct, že jsem se trošku přikláněl, jo? Že by Turek mohl vyhrát tenhle ten zápas. A... Organizátor Heroes Gate a profesionální boxer. Tomáš Hron a Mohamed Amine. Shodou okolností, já si myslím, že vhodnější soupeř pro Tomáše by byl Francouz, protože tam byl víc statický a víc jako silový a věřím tomu, že Tomáš by ho jako přetlačil. Protože jediný, čím jako by Tomáš, na, co by Both na Tomáš fighters pohyb, to the middle victory ceremony. Pohyb. A to bohužel vzhledem k tomu lékař zastavil tento turnaj, protože má francouzský borec problém s losem, takže vítězem. The winner of the previous fight, Mohamed Amin! Ale potlesk pro Cyril Seyon! Pro barva potlesk, protože Mohamed Amin a Cyril Seyon předvedli opravdu super fight.